která je o Oravské přehradě, jak jsem pochopil. Vítejte. A to je vlastně debata, která se v dnešní společnosti vede okolo hučení. Vidím, jak se tvář mého otce stavuje úzkostí. Jeho rty se chvějí. A neskutála se náhodou slza z jeho žilkovaté tváře? Sedmý den. Jo a prosím vás, jak už se do toho zapojujete, tak nemůžete potom jako zkuhrat, že to bylo nějaký takový unilý nebo bez energie, že tomu chyběl třeba nějaký, jak by řekli na problémovým klubu, temporitmus. Zaznamenávám, že už to vážně nedávám, že už na to vážně nestávám.